Jmenuji se Teresa Polk. Originally, I am from Los Angeles, ale dnes večer jsem tady here in New York City at Lincoln Center. And I just wanted to say, hodně štěstí, ale nezapomeňte, have a good time. I want you to enjoy the competition, but most of all, enjoy the gift of music. So I'll see you soon, see you at the competition, and ahoy, ciao, dobranoc. Zdravím všechny finalisty soutěže Ostrava má talent ze Slezského divadla v Opavě, z generálek Carmen. Těším se na vaše skvělé výkony, uvidíme se. Dobrý den, jsem Aleš Weiger, hudebník, producent, kytarista, zpěvák a chci vás pozvat na Talent Ostrava, který se koná 13.5. v Parníku, klub Parník Ostrava. Ahoj, já jsem Petra a společně se uvidíme 13. května na Talentu Ostrava 2016. Stejně jako loni pro vás tuhle akci budu moderovat a věřte, že to bude výborná a skvělá show. Budu se na vás těšit. Tak čau. 13. května se na vás těším v Parníku.